Prodejna návnad u mořského vlka. Jen vstupte, máme otevřeno. A, přišli mi zákazníci. Ještě mi zavolej, Izmaeli. Ahoj, čudličky moje. Viděl jste tohodle muže? Jo, to je fešák Pete. Zatancuje vám za pouhej niklák. Pete, máš tady zákazníky. Ne, my hledáme tohohle muže, klauna Šášu. Ne, toho neznám. Nemá to smysl, Barte, prohledali jsme celý přístav od prvního mola až po poslední 19. Nepřijímejte šeky od těchto bukanýrů. Lízo, koukej, podpis s hvězdičkama kolem, přesně jako Šášův. A kotví slodí na čísle 8, dere. Nedávej mu čtvrťák, sakra, bude tu křepčit celé hodiny.